Ale budeme si dělat nějaký archiv, nebo kdo vede archiv? Tak Květka mě přived Rostia a Vítek a spol. Když mě zavolali ve chvíli, když jsem skončil na Nové scéně, že rozjíždějí, že, nebo že chtějí rozjet takovéhle divadlo nebo prostor nový, jestli bych jim s tím pomohl, tak já jsem ze začátku opatrně jim pomáhal v nějakých nejdřív konzultacích, potom v komunikaci s magistrátem a postupně jsem se do toho nořil nějak víc a víc, až jsem skončil tady s ním, tady v kanceláři nahoře a normálně tady s ním plánu program a všechno ostatní. A my jsme se snažili soustředit pod jednu střechu vlastně soubory, které jsou za a nám generačně, ale i nějakou tvorbou blízký a které už jsou poměrně úspěšný. Tak je to nový cirkus, což je Cirkla Putyka, jako ten základní stěžejní a zakládající kámen. Pak je to tanec, moderní tanec, to je Lenka Wagnerová, její company a 420 people. Chceme, aby tady tvořila Vostopětka, která bude taky dělat tady zahájení a bude tady jednou hrát v listopadu. Rádi bychom, aby tady častěji vystupoval činoherák Ústí, který taky tady u nás bude hostovat. Chceme tady hodně dát prostoru taky mladým divadelníkům, ať už studentům, anebo čerstvým absolventům divadelních škol. Takže i v rámci tady z toho našeho dvouměsíčního preview se představí Buddy Voice Band, což je soubor vlastně čerstvých absolventů DAMU. A potom ještě z tady z té jakoby studentské nebo mladé sekce, Mladá krev, tu budou třeba soubor za 5 minut 12. Věřím tomu proto, protože ten dramaturgický výběr je dobrý, řekl bych, že je to to nejlepší z nejlepšího, co teďkon můžeme ukázat. A není vlastně důvod, nevidím důvod, proč by sem ty diváci neměli přijít, proto to vidím dobře.